Takže zdravím všechny a vítám vás u novýho videa. Dneska to je teda druhý díl přesouvání ranče. A dneska už teda mám novou podlahu. Jo, vypadá teda takhle. Jsem za ní mega ráda, takže super. A dneska teda budeme dávat ranč z téhle z té poličky, zase zpátky dolů. Mám tady už ty hadry, nebo no hadry, utěrky, ručníky, já nevím, prostě tady tyhle ty věci. A nevím, jestli to budu dávat úplně na celý ranč. Takže spíš to dám jenom tady do tohohle z toho rohu. Takže asi tam dám spíš ten světlejší než ten tmavší. Nebo nevím, no. Ten je takovej víc se mi líbí. Takže dám tam teda spíš tenhle. Takže já to tam nějak dám a ukážu vám, jak jsem to vymyslela. Ještě nevím, jestli to bude i na jízdárně nebo jenom ve výběhu. Takže jdu to nějak zkusit. Takže moc mi to tam nešlo dát a rozhodla jsem se, že to tam teda vůbec nedám, takže to dávám teda pryč a už tam jdu teda rovnat ty budovy tak, jak mají být. A tady je dobrý, že mi to tady, no taťkovi spíš, to tady nějak nevyšlo, takže tam se potom bude dávat ještě nějaká jiná věc. A je dobrý, že tady zrovna mám ubytovnu, teda klubovnu, takže to vůbec nevadí. A pak tady je teda plot, nebo ohrada, no. Tady je micák zrovna, takže ten patří úplně zase na druhou stranu. Super. Tak. Jo, tady mám nějaký věci. Jo, já asi teďka nejdřív rozložím tu ohradu. Takže už mám teda postavenou ohradu. Já už tam teda dám aj ty, no, žlaby. Ještě nedám teda úplně přesně, jak to bude asi. To ještě nemám úplně rozmyšlený, takže tam prostě jenom dám, ať to tady není v tomhle, plus tady to ještě takto upravím. Takže tohle to je všechno, co je do výběhu. Tady už to chci mít komplet hotový, tady pamlsky ještě patří potom do krmírny, nebo do sedlovny možná spíše dám. Takže teď to musím vylovit. A jo, klubovna už je teda hotová, až vytáhnu tohle, mám to. Tak jo, klubovna už je hotová, tady máme i ohradu hotovou. Já tam teda rovnou přesunu tady toto, ať to pak už nemusím řešit. Takže tak. A už máme hotový aj ohradu, máme hotovou. Tady je teda jízdárna, takže tam nic. A tady je vlastně ten box, ve kterým mám nějaký ty náhradní věci a tak, takže ten nebudu zatím řešit. Tady máme tuhle budovu, tato budova patří teda sem a já tam jdu přesunout tuto a už mám teda hotový. Takže už mám teda přesunutý všechny budovy, tady hledám ještě ty deky, akorát nějak padají, takže to musím posunout. Mělo by to být v pohodě, tady to napnu a máme teda, dejme tomu, hotovo, budovy jsou přesunutý. Je to takový zvláštní, jak pod tím nemám ten koberec, teda no prostě tady tohle, ale myslím si, že je to takový, nevím jestli hezčí, ale celkem se mi to líbí, takže myslím si, že je to v pohodě. A teď už teda jenom udělám nějaký hlavní úpravy, teda hlavní drobný, jakoby, že třeba tahle jeskyně prostě nebude v boxe, ale bude tady. A takhle, ale to už nebude na video. Tady tuhle krabici ještě zašoupnu sem, aby mě tady nezavazila. A já vám děkuji, že jste se dívali na tohle video, takže takhle teda vypadá můj ranč. Už nebudu natáčet prohlídku ranče, protože to je zbytečný, akorát se změnila tady prostě spodek, jinak se nic nezměnilo. Takže já děkuji, že jste se dívali a zase někdy příště. Ahoj!